Já už to nevíte, to kdo jsem měl, už to nemůžu. Půjdu se mejt a pozasírám, co bude dát. To je taky to dopisu pár, co jsi poslala. Polštář dávám. Tak daleko ještě nejsme. Jste to přerušili. Přerušili. Polštář dopisku pár. Poslala jsi tam. Už je neprastá. Co poslala jsi tam? Do něj zavandrovat, on by dal tu písničku. No. Jo, tak to je dobrý. Jo? Hele, my tě podpoříme, fakt, čomkoliv. To já už jsem